spolupečení, ale dnes za brusy stojí blízká holubinky. Holubinka dvě zemi, vaří pěkna s holubami. Omáčky nebo smaženici každý den mají pod kopulicí. Já s tím chodil do školy, o
Já jsem moc chytračí, někdo od vás to byl spíš, co bych z toho přece měl, kdyby ves vyhořel. Tolik krásné kulatiny použijem na vepříny. Tenhle přece není váš, už léta tady drží stráž, aby mohli ho vyrůst, bez nic bychom měli půst. Ty vaše houby prašivý, no to je toho, všichni ví, že houbama se nenajíš. Uzení, to voní spíš. No fuj! Starosto, už radši jdou, než se tady pobijou. Už mají strach, tak odcházej, jen ať se sem nevracej. Pro tebe radši Štěpáne.
pak bude krásný dým. Ještě, že jsem tudy šel a to všechno uslyšel. Honem běžím k starostovi, pukne zlostí, až se to doví. No to je teda fatálně, ten tohle mě neužije. Až před starostou kleknu a tohle může. My nechtějí nic nafukat, s
Zkoušíš to na nás přes kluka. To ten můj zprátek, levá bota. To volný holce levá bota. Ale já si umím poradit. Jen tohle tam je na vynadit. A to se pak budou být věci. To nejsou žádný dlaní keci. Ty myslíš, že jsi na koni? Mám na to, abych tě dohonil. Rozsypu tu prášek taky. A ty jsi zbal svý saky pachy. Je jak nás to zblížilo.